Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tak, takže tady to osvítíme kolem tree farmy. Střílí po mně, já to vím, ale teď se nemám čas zabývat nějakými bobci šedivými. Kde jste? On mě zabíjí slepice. Já ho zabiju. A tenhle zas... Jo, co to je? Jasně, to je vlastně od 1 devítky změnění. Au. Kam šel? No počkej, tak teď to koupíš. Ty už mě tady hrozně dlouho irituješ. On zabil slepici. To je druhý? Nech ty máš slepice na pokoji. Tady je Michal, vítám vás u 149. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, jak jste již si možná poznali z názvu, většinou to tak bývá, že dávám do názvu něco konkrétního, tak budeme osvětlovat tady okolí téhleté mojí základny, aby jsem tady měl trošku proti respawnu příše, takže já jsem chvilku a opravdu jenom chvilku hrál za kamerou a nadělal jsem si pár torčí. Takže počká, že já si nejdřív budu chtít tohleto prohodit a tady ty se brát, kde je mám. Tady. Já budu chtít začít těma 16, abych je spotřeboval. Tak jo, čili já si zase můžu pustit stopky, dneska máme sobotu 25. června, 3/4 na 2 odpoledne, 13:40. To je nám pěkná hudba. Tak stopky běží, ten nadal si tady zmenším, protože dneska jsme na bouřky, takže já jsem samozřejmě v pohotovosti, ale tak pohledu tady každých 15 minut sedu radar, tak jo. Takže asi můžeme jít na to, tam to jsem ještě furt vynoníčil a... No a budeme teda osvětlovat, takže já se na ně musím počkat na noc, jinak jak vidíte, jak v tom chrámu tyho jsem přišel věci, takže první to bude, že budeme opravovat věci, takže určitě chtěl opravit boty a určitě bych chtěl opravit helmu. Zbytek ještě jakž tak vydrží, ale ta helma už má hodně na kraji a boty taky. A obojí bych nerad přišel, takže proto tady mám ty diamanty, na každý mám připravený dvě, takže to okamžu 8 diamantů, no. Tak jo. Pojď, k tomuhle, hop. Počká, já se někdy potřebuji sundat, takže to bude peča, že zahodím na chvilku ty točky. 33, a já mám 40, no pěkně. Počkej, tak jenom napadá, jestli já nemám možná helmu, kaž? Nemám já tady helmu ještě z toho... N-City, jasně, mám tady helmu z N-City. Počkej, si se na chvilku necháme, ale... Vím si, že boty páně budou stát podle mě nějak podobně, takže... Že jsem to spíš nechal na boty a tady helmu si spojím, ukáž, kolik to bude stát, jestli spojím helmu. 39, cokrát to ještě víc. No ale budu mít to pravenou celou, takže pojď. A boty budou stát kolik? Tak. 33, a když tam dám jeden, tak to je jenom o level. A pak, že to je levný, sakra. Takže to je levný, to mě ještě někdo chvilku vykládejte. A třeba teďka, až budeme dělat tak. Takže já se tady ty diamanty nechám. Nevěděl jsem kam ty ryby dát, no tak já si nechám takhle diamanty a... Musím doufat, že mě vydrží bodky, tyjo, helma plná, ale... Bodci, no. Vždycky přemýšlím, myslím, že mám třeba ještě Gatherman farmy, no ještě je to třeba 30 levů, to se bude docela dlouho. No nic, kašu na toho, prostě musím doufat, že mě ty boty vydrží, no. Nebo nemám tady pro jistotu... Tam myslím, že jsem měl ještě boty, ne? Nějaký, že jsem si dál vzal nějaký provizorní. Kaš? Měl jsem tady boty. Hele, mám tady boty, sice ironový, ale mám. Tak to bereme tyhle ty, ty jsou takhle, tak pojď ho. Prostě po dlouhý době zase budeme na sobě iron brnko, no a co je tady to? Chestplate. A meč, docela dobrý meč, ale se chci ještě pár, kolik stojí chestplate teda. Tady to si vrátím, tak tohle si vezmu. A kolik by stála ta chestplate ještě? Já ho teď dál nemám, škoda. Tak, počkej, ještě tady tu si sundám, stejně čekám až bude noc, takže... Kdyby to stálo.
Tu expenziv, pochopitelně, tak pojď. Pochopitelně to tu expenziv, přitom na tom je jenom Unbreaking Shield a Protection 4. No to je jedno, ty boty tady nechám zatím a... jdem teda na to, já se ještě doberu asi nějaký perly, bych to tak viděl, hop. No, tak pojď. 16 a 1, tak to jedno ještě vyportu, vezmu těch 16, pojď. Tak, beru si těch 16, tykrát to dává celkem damage bez toho feather falling, wow. Perly já si moc nebudu moc používat tolik. Kde je slunce? No, ale teprve poledne, no tak... No, chtěl bych začít tady, tady v okolí a postupně to rozšířovat dozadu a... Chci se jenom ještě sem podívat, ne? Že začneme někde zase tady v těch místech, by to tak udělal, že jsem třeba položil první torč, sem dáme další, sem dáme další a prostě potom půjdu podle toho, jak bude noc. Ale co? Já jde, to trošku zaseká, jak jsem u té blbý porodnice, hej. To ne, co to tu zase je? Taký pahýl. Ne, ty vole, já jsem ještě nezbořil ani jedno, a už se mi tady vytvoří druhý takový čang na, blbě načtený. Co to je? Do fuck off. Ty vole, ještě mi to aspoň zrušilo ten vodopád, ale... Co to zase je? Ne, já už to nechci bořit. To je práce akorát, to boření toho. Fuck off, už tady to kurva. A ještě mi to tady tak rozpůjí řeku, já jsem si vždycky říkal, jsem si vždycky tu řeku pochvaloval, ty vám můžu pomalu stavět sám, tu řeku, že mi to debilně rozpůlilo. Říkám, tady jsem si tu řeku vždycky tak pochvaloval, že tady mám, no. Říkám, ještě mi to nezrušilo vodopád, to by bylo ještě víc nasraný. Ale dobrý, aspoň už to není tak vysoký, je to nižší. Jo, ale prostě říkám, já nezbořím ještě ani jednu, a dva sklidí se zrovna spawnovi. A už se mi vytvoří další, jo, nechci vědět, kde to je příště. To ještě možná ani o nějakých nevím. To možná teďka ještě zjistím, až budeme procházet tyhle ty hory. Krásně, kde je to slunce tam. No, chvilku bude noc, takže... Já říkám, budou bouřky, čiže asi bude další video ze Storm Chasingu, takže... Můžete těšit, uvidíte jak to dopadne, doufám, že to není plný poplach. A... Tak pojď, hop. Dobre, každý vepr do toho světy pod tím. Tam pod tím do vepr, jo. S těmi 8 FPS kami nebo kolik tam mám. Vážně, jo. Stýdí, jsme ten strom stavili, ty jo, dělám, už to na chvilku bude taky rok, co tady stojí. A ten čas utíká. Tak připravte na příští pátek, to mám pro vás speciálně dvouletý výročí založení tohoto světa, to je už 36. Příští pátek, ne kecám, ve čtvrtek už to dokonce, v pátek už je prvního, ve čtvrtek je 30. Proč to tady mám takhle debilně? Hej, lol, můžete mi někdo říct, proč to tady mám takhle blbě? A ještě rád jsme stejně, dáme tady větší ještě tohle, ježišmane, tady jsou chyby. Kráso. Kolik je tady schválně kaktusů? 44, no. Od té doby, co jsem dělal tu podzemní trasu, jsem to nevybírá, tam jsem si vybral tam nějak přestah těch kaktusů, no, takže... Tak, no. Teď už to tam budete mít. Ve 150. díle. Vlastně to budu točit v tu čtvrtek už, ten 150. To bude ten speciál. Doufám, že se vám bude líbit, co mám pro vás připravený a... Aha, mi to tady dokonce vybralo, ten armor, díky tomu, že mám jenom žádný boty. No, dvě armory. Tak už bude ta noc. Tady čekám na noc, tyjo. Ještě musím se sem podívat. Opravdu trošku si pořád nemůžu zvyknout, to je tady jsou ty stromy. Přemýšlej, jsou taky skoro měsíc. Tak to je jedno, co je tady? Tady něco? Není. Krátku, že a tady je kolik železa, ještě se chci podívat jenom. Kaš? No? No,
Celkem dost kolik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 a 3 čtvrtě staku. 7, 8, 9, až bude tady to v plný staku, jak budu mít stack Iron Broku. Na to se těším, protože se tam taky nechám, že si z toho chci jedno taky odmít stack Iron Broku z té farmy. Když už dlouho jsem tady žádnýho Golema se spavnou neviděl, tak uvidíme, kolik se spavne za tenhle ten díl. A jak už zapadá pomalečku sluníčko, čiže já se jdu připravit. A nemusím tak sprintovat, nemám kam spěchat. Čekaj, tady nemám žádný krávy. Jsem zase musel natáhnout krávy, jo. Taky je dořešený ty krásy, protože jsem říkal, že tady to odbourám, tady ten roh a furt jsem ho neodboural, tady dokonce tady ta blbost ještě, tady jsem říkal, že dám trávu, tady vždycky můžu dát trávu, co je tamhle na vrchu, no. Pak musím za kamerou a v sejbu to chci mít opravený, už všechny tady ty, o kterých mluvím. Tak jo, maličku se nám snívá, takže... Tam ty červáky jsou pěkný, ty, obzvlášť takový snadně pám ze strany. Čiže já jdu asi osvětlovat, problém je, že ta noc nevydrží moc dlouho. Hej, tak teďka mám lak, ty vole, už jsem hodně dlouho neměl lak. Takovýhle Minecraftu. No nic takové, ale jdeme osvětlovat, že... sem plácný torči, chci to aspoň nějak tak, aby tady bylo prostě světlo, aby tady nebyla tma. A dneska já mám prostě za cíl osvítit tady ty všechny planiny. Tak, takže tady to mi došlo, že pojď, hop. O, dvě vičky, dva pavouci, ty krása, no už to začíná. Běžte někam, šmejdi. Ještě já víc směrem k té porodnici, na ně koukám, že... Ještě se mi to těsně seká, ty vodě, k tomu. Tu porodnici měla asi nějak... Zrušit jim tam to množení, furt jejich. Já už po mně házu. Ty potvoro vyborná. A dobrý, už si dali. Dobrý. Běž někam. Spider-Eye, no to mi dá hodně dropa. A tyčky, no tak. Tyčky si aspoň hodí na torče, no tak. Umřeš. Umřeš. Říkám, že umřeš. Má cukr, no tak. To jsou dropy, co? No já jsem skoro mrtvý ještě, no to snad ne. Ještě 18 vteřin, ty krása, to bez randa. Abych neumřel. Tyhle ty mučky mi docela chybí, ty krása. Nejsem tak odolnej. No, tak, když osvítíme tady ten kopec, ten rozhodně nechci mít osvícený, ale říkám, vadí mě to, ty udělal. Tady ta porodice, ty to je tak... Blbý ty lagy kolem ní. Že třeba takhle položím ty torče, jo. Už to skončí. Půjdu dohýlovat a už nechci žádný čarodějnice ani potkal, až vlastně zapnu písmu. Co je za tohleto? Proč je tady zase miliarda creepů, zombíci? Bože, no aspoň si udělám levy, no tak jako. Tebe nechci. Nechci. Ne! Umři! Jsem vůbec zase nemohl hitnout. Tak, pojď. Sem dáme torčku takhle, vidíte, proto to osvětlu, aby se tady to už nemuselo stávat. Sem tady takhle spawnujou potvory. A já si musím koukat do země, protože já se nemůžu koukat někam nahoru. Tam je ta porodnice blbá. Agueta. Creeper. Tam vidím Endermana ještě. Hej, já jsem kvůli lagu nemohl hitnout zase. Umřel aspoň? Ne. Teď umřel. Tak pojď. Jsem to tady pořádně osvítil, aby se tady už nemohli zaspawnovat. A měl jsem tady já klid. Další creeper. Tak jenom umře rovnou.
Teď se ke mně ani nepřiblíží. Poslední torče. Jaká další stak je pryč, ty kráso to. Žere, tyjo, mě možná ani tady ty torče na osvětlení toho do okolí ani stačit nebudou možná. Pak bych chtěl samozřejmě ještě trošku osvětlit dáme ty kopce vzadu. Aby ani tam se nemohli spawnovat a chodit z další stran. Trošku do megatagy bych chtěl jít. Skoro to nic střílí. Ale netrfí se blbci. Ještě mě ani jak se mi tady buguje to světlo furt. Shit. To je ale bůh. Co se stává to? Já ale luk mě dropl. Hej, debilní porodnice, fakt. Proč já jsem ji stavěl takhle velkou? Jau, ještě kam. Já ho nemůžu utovat vůbec. Ne, fakt, já do porodnice já si zruším. Takže ty jo. Seda. Vy jste mi psali, že se vám sejmi lagujou díky tomu. Nebo aspoň tam nějaký ty vesničany zabiju, prostě aby byl klid. Je! Yeah. Fuh, tak tady jsem to měl hodně těsný. Je vedro, ty krásenku tady mám. Konku 1.30 a tady mám 27 v pokoji a prostě ty kráso, ještě tady to, do toho. Poslední jsem jako opice, ty kráso. Ještě už doháje sakra všichni. Mě se střílí, nic. Tak mě taky nic neodstřeluje. Enderman. Perla by se mi možná hodila, ale mám všechny, takže... Co je za tohleto? Odkud to zase přijítlo? Aspoň ta hudba hraje. Ale... Vůbec. Nemůžu jednou. Ještě jak se takhle debentně pohybujou, tak to už je konec obzvlášť. Ne, já prostě říkám jako jedna de... Porodnice tady mě tak nehorázně vadí už. Nějakou dobu, že jako... Creeper ještě další, no to snad tak odbytní. To zbouchlo jaký. Já se vlastně zapnu píčku, že tady ty příšery hrozně jdou. Levely mi to skoro žádný nedává. Díky 1.9 a jejich slavnému updateu. Jeli tady tu dobu už bych někde 20. nebo říkal, kde mám ještě ani 10. Tak jako. Tak 1.9. Na věci Minecraftu to bylo dobrý, ale tady ten kombat. Celkově levelní. To šlo teda totálně do háje. Pak zlatý předchozí verze. 1.8, ta zase byla plná buku. Takže poslední normální verze byla snad 1.7. Mrňavý smě, nesnáším. Ještě ho nemůžu jednou navíc, protože je multiplayer lag, že jo? A je to již prostě na Minecraftu, už na single player potřebujete internet. A rozsvítit tady ten popes ještě rozsvítit pořádně. A už se těším teda až odsaď vypadnu z toho ještě v těch prostor. Zabiju tohohle pavouka. Umři. Zabiju tuhle zelenou mrchu. Teďka poměrně další pavouk, pochopitelně. No no, už tady mám spousta osvícených, ale že už oni se nemají kde pořádně spawnovat, no. Bohužel chlapci, alespoň se počítá, že budete spawnovat mimo. Možná se tady postavit možná nějaký hradby kolem tý mý základny, ale jakož to furt rozšiřuju někam, tak... Nevím, jestli by byly hradby optimální řešení, že za chvilku jsem byl za těma hradbama. Ty jako to má v pohodě 30? A pohám se takhle mám... Jsem rád za 10, ty kráso. Já se musím postavit takhle, aby jsem tu porodnici neměl vzorným poli. Vidíte, jak to teďka jen vede prostě v pohodě.
Pám se takhle, ty jo, dělal jsem radioitu. Tak poslední torč ještě potřebuji někde udat, tak pojď. Blbosti, pak vyházíme na respawn. Kde to už bude osvětlený, tak to vyhodíme potom. Tak. Tady ten mršek je osvícený. Jo, ten je, ale ne pořádně, takže tak. Ještě tak. Pojď tak. Tak, čili tenhle ten kopec máme osvícený, to je dobrý. Téměř osvícený, ještě tady pár míst je. Ale to už doděláme v rychlosti, tak. Sem třeba torči. Tady bouchnu ten creeper. Slyšíte to prostě nade mnou? Za ní jistě zvuková karta, ty krása, kolik tam běhá vesničanů. Teď si asi dovedete představit, co to dělá s Javou. A co mi Java dělá s procesorem. Káně, a kolik to takhle jede? RAM. Tak to nejde na moc, ty jenom na gigi, ale na 7 FPS, ty krása, tak proč to vezme víc RAM teda, když to potřebuje. Máte možnost říct si 8 a bude si to jeden. Se nemám divit, že se mi to laguje. Víš, ona tady zase pavouků. Proč jsou všechny pavouci? Ale se pavouku nebojím. Je jeden z nejlepších mobů na zabití. Oni jsou hrozně blbí, ale... Ne, možná zbude... Já uvažuju, že se nedám noc prostě, klasika. Jak chceš už umřít? Jdeš někam. Co jsi dělal dít? Zlobili byste se, když jsem si dal time před night? Zlobili byste se moc, nebo by vám to... Nebo byste byli... Nebo by vám to nevadilo za stoly, protože jako mi se teďka nechce čekat další den. To je zbytečná ztráta času, to je creeper. A ten umře. Píčo. Kolik to zase udělalo škody, ježišmarja, ale torč mi to ještě odbouchlo. Tak to ne. Creeperům bych zakázal výbuchy prostě. Bych jim ty výbuchy smazal. Užijte si to, chlapci, ten ohýnek. Ono vás to aspoň trošku opálí. Lidi, zabili byste se, když jsem si dělal time set night. Příkaz. Tak jako, nezobili jste se, když jsem si dával port na souřadnice, no tak snad se nebudete zobit ani takhle. Takže jako... Zda si hodně počkejte. Není to cheat zas takové, takže time set... Až už ani nemůžu psát. To. Počkejte jenom ještě. Kolik tady mám dů? 121. Teďka ještě zkusím, tak. Doufám, že se mi to nevyresetuje. Co získá co nejvíc snů. Aby tam bylo co největší číslo. Pojď, time set night. Prostě nevyresetuj se. Ne, on se to vyresetoval, dej 0 a to si děláte srandu, no nic, tak aspoň tam mám těch 121, že. On se vždycky resetuje s každým updatem na novou verzi, tak se to vždycky resetuje, já jsem chtěl, to je jedno. Tak já to na ně moc nezlobíte, já jsem si to teda dál, no ale mám aspoň další prostor. Potvory zatím schořeli, a když se naspawnil nový, tak zase osvítíme kus. Budu muset zaházet tu díru. A tohle bohužel neschodí, tahle mrcha. Tu musím zapálit ručně. Tahle to mi taky nehrázně vadí, ty krása. Se můžete na ně představit, jak mě tady ty chunk errory iritujou. Měl mi mluvit, ty krása, jak je vedro. To vedro je hrozný, ty lidi. No, teď je vedro, v sobotu. Zítra se má ochladit na 22. Pondělí na 16, to budou skoky, ty akorát budou snad chcípany. To tady jenom ten flashu. No pravda, že tady v zombíku bylo celkem dost, no.
Tak. Tady to osvícený je, ale jsem bych třeba ještě dal takhle torč. A říkal, protože dávám takhle, když jeho blok vedle. Pojď sem. Bum. Bum. A je to. No, no počkej, tak toho jsem měl dělat, kámo. Dobrý, už se hejtu navzájem, teď se zabijou. Já si počkám a potom zabiju vítěze. Sem. Když vyhrál, tak pojď. Umři. Dá se hitovat vůbec. Tak jdeme osvětlovat. Čím víc toho osvětlím, tím tady potom budu mít větší pokoj. Že já bych sem teďka vůbec nezahrál a třeba bych sem odsvítil ještě tamhle ten kopec v tom lese přímo. Torček si můžu udělat dost, uhlí mám hodně, koubloku ještě víc, takže... Jo, svině. No počkej, za tohle toho hnedka koupíš, jen si to osvítím tady ten kousek. Pojď sem. On mě nepronásleduje. Tak tohle byla dobrá trefa, jak ještě se šel dolů, já jsem zrovna mu tam přilíčí. Tak. A umřel. Aspoň, že mi dal tyhle blizny. Tady to si tím podal ty řeky. Tak osvítil tamhle tu malou část, tady tu, k tomu kopci. Tak, další stak torčí. Já jsem teďka zvyklý z toho tekitu, že mi to vždycky dá automaticky další a tady mi to nedává automaticky další. Tak. Tuhle plochu bychom měli, ještě hodíme třeba torčku sem nahoru. Sem můžu ještě hodit torčku, mám jich dost. Sem můžu dát. Sem můžu trošku světla poslat. Tak, máme tady další část osvícenou. No prosím, pojďte, a tady to je nádherný, čistý, krásně, bez příšer. No, výborně. No, podívejte se, kolik, jak to tady najednou příjemný, že tady nic není. Tady ještě možná osvítíme tuhle tu část tohle kopce, tady jsme trošku zapomněli ještě. Osvítíme ještě tady to. Tuhle tu část, tak. Ukáž všechno tady jinak na tomhle kopci, ještě tamhle možná můžu dát dolů jednu tady. Jdu teďka po všech malých místech, takže tak. Kolik je třeba tady uprostřed? BL-ko. BL, kde to vidím? Tamhle light. 15, paráda. Víš, tak já jdu asi osvědět další pruh zase. Tady pod tou porodnicí. Kam se těším, že tady budeme hotový. Je za mě to slyšíte. Aha, mě zase došlo jídlo, takže... Teď bych to osvítil tady kolem té vesnice, čili teďka bych udělal okruh tamhle dozadu až k mojí tří farmě. Ano, musí tady být dvakrát, tady mám svůj spawn. Taky už rok označený, to jsem označoval před toho World Tour. Takže jsou už tady taky rok. Na čtvrtek to tam bude rok, no abych byl přesný. Tam koukám nějaká trošku hnedka od ní stojí creeper, tak to je trošku vtipný. Tady osvítíme tenhle spodek, hop. Tak, tady to všechno je. Třeba se do rohu dáme. Teď bych vlezl sem nahoru. Tady zabil toho zombíka, pochopitelně, pojď sem. A osvítíme vše. Teď jsme totiž osvítili spodek, teďka chci ještě osvítit vrše. Umři. Ty jak šel ke mně úplně stranou, ne? Ty umři. A teďka ti zruším místo, kde se spawnu, protože to vám jdu osvítit. Teď hned. Tak. Osvítíme tenhle kopeček. Tak pojď. Je, pak se na nás přišel podívat, hele. Já se takhle obejdu, abych měl větší FPS. A pojď.
A mám poslední torči zase, že další stack je v háji a tu dáme třeba sem. Ty krásno, poslední dva řádky inventáře. A to jsem ho měl těch torčí plný. Tady bouchnu vlastně nějaký creeper někdy, nevím už kdy. Nepamatuju si každý výbuch creepera, že to by jsem si nemohl pamatovat v podstatě nic jiného. Co dáme třeba ještě nějaká do prostředka torčku. Taky přemýšlím, jestli bych neměl svítit ještě ty střechy těch baráků, ale to už asi... Já nevím, jestli se můžou spawnovat na schodech příčery. Můžou se spawnovat na schodech příčery? Všechny to prostě asi někdo napište. Jestli se na schodech můžou spawnout příšery. A oni dropne bramboru. A mě, že bych hlavně jsem rád jednou brambory potřeba, tak jsem zabil miliardu zombíku a nikdo mě nic nedropnul. Teďka, když to nechci, no tak... A tak já necháme despawnout, no to je jedno. Tak, a takže tady to osvítíme kolem tree farmy. Střílí po mně, já to vím, ale... Teď se nemám čas zabývat nějakými bobci, šedivými. Kde jste? On mě zabíjí srpice. Já ho zabiju. A tenhle zas... Jo, co to je? Jasně, to je vlastně od 1.9 změnění. Au. Kam šel? No počkej, tak teď to koupíš. Ty už mě tady hrozně dlouho irituješ. On zabil srpici. To je druhý? Nech ty máš srpice na pokoji. Krásně, ten zabíjej sapice. On rovnou nahrálo skoro 30 minut, to je skvělý. A bude zase končit noc, takže já bych udělal ještě jednu noc a pak bych ten díl asi ukončil. Tady bych to osvítil ještě takhle kolem tree farmy v rychlosti a končíme to. Věřím, že někdo třeba může myslet, že tady to je nezáživný, ale já to musím stejně udělat a když bych to dělal za kare, tak by mě zase někdo osočoval z toho, že jsem si ty torčky nagivoval a že cheatuju, podvádím a že to nemám na rád teda. Píča, on je rozbouchne tree farmu, už děláte prdel. No počkej ti zmrde. On je odbouch tree farmu, viděli jste to? Další dva pomědou. Tam je tí, no to snad ne, no pojď sem. Ty umři. Nechceš aspoň zastřelit nějakýho creepera? Tady já si hoši. A ten zas bouchnul proč? Ne? Opovaž se, to je čtvrtý, když by bouchnul, už by mě fakt jel. Prvěle, to zase bude hlíny. Tady ty smrdi. Tohle ti zabíjí, protože ten je tady hrozně dlouho už jirkuje. Ne, říkám prostě, nemůžu jednout, ne, prostě říkám, 1.9 to bylo tak děsně na prd update. To se ani není možný. Takový děr, tyhle, 4 creepři mě bouchnul v okruhu 20 bloků, no to se mi ještě nestalo. Vlastně všichni bouchli, nikoho se nezabil, všichni vlastně vybouchli. Ach, pojď, time set night, a jdeme. Tady zahodím hlínu, bramboru, rotten flesh, tohle, tohle, ty krása, jsem si to na farmě už. No, a čo mě to je? Ačka, tohle si nechám. Tak já musíme to tady osvítit pořádně. Tohle mě tam, ty jo, tento odbouch. Si dáte srandu. Proč nám mohl odbouchnout tolik, ty vodě? No, odbouch ještě víc, než by odbouchlo TNTčko, ty krásu. A zase Creeper má slabší výbuch než TNTčko, aspoň teda podle bikiny. Když si v té 1.9 zase něco nepředělali. Proč neslyšíš zvuky? Já neslyším zvuky. Já jsem spavený, ty krásu. Hej, tyhle, kolik je velkou?
Šlo 33, tady mám na stanici na tajnosti. Tak mě to se tam zbláznil, až budu čekat nějaký ty bouřky. Než jdou si nějaký. A ne, ještě ne. Bouřili se po republice, ale to je zatím nic. Jsem tam vytorče. 15 FPS, komu se nemůžu být z těch 12. Já se nemůžu pořít torče, nikdy tady tady blbosti dostat. Zrušit. Všechno zrušit, všechno osvítit. Zabít všechno, co potkám, takže pojď. Já jsem se mu nemohl jít, no viděli jste to. Když byste radši slez do té vody, to by se uhasil. A to on ne, to on radši leze po stěně a přitom ho zabíjí ještě on. Ach jo, čas si říkám, proč jsou ty mobové tak pitomí. Říkám, tady to asi bude poslední, no, stále po mně zase jde nějaký divný zombie villager, takže... Zase ho trošku omezíme místa pro spawning. Tady bych to chtěl osvítit až tamhle k té řece. Čili tady bych to chtěl osvítit všechno až pod tu řeku. Tak, pojď tak. Tak, tady osvítíme všechno pořádně. Ať se tady nic nemůže spawnout. Ať tady zase něco neodbouchne půlku tree farmy. Kde je vizelný potvory? Vizelný. Stejně k ničemu nejste, kam powder se dá získat i od vesničanů. Nevím, na co vůbec ty creepři jsou. Nebo už by aspoň třeba něco dropovali, třeba TNT, no tak bych se nezobe, aby jsem si udělal farmu na creepy a dáme to by se měl zbořený hnedka. Pičo, tady je creepru! Ale už slyším zvuky zase. Už zase slyším zvuky, teďka jak to bouchlo. Zase tohleto. Vyšníkem. Zůstaňte si všichni v té díře, tohá je. Dobře, aspoň? Ne. Kolik chceš tu? Konečně, no počkej. Ty říká, ty zrovna zahráváš pod sem, ty ty XPčka. Mám pocit, že mi tady někde odbouchnu torče, jak chci najít. Tu tady jako nenechám, už tam bude ta torče. Tam jsem to vzdálo, takže ona torče ještě nebyla. Ne, tady je ta torče. Já viděl jsem nikdy viděl na zemi. Teď to chci teďka osvítit po tu megatégu. Ale potom to budu chtít trošku osvítit z té megatégy. Viděli jste ten šíp, nebo dobrý v tom rohu té obrazovky ten šíp. A tady hodíme ještě torčku. Jeden, kde byl ten pavouk. Já jsem skoro mrtvý zase. Hele, tam je. Idioti po sobě jdou a neumí se ani do sebe trefit. Neotravuj, chci se podívat. Tak, už jeden umřel, asi jdu pro vítěz, kde je vítěz. Kde je vítěz? Oni se zabili navzájem, ty jsou pitomí. A jak se do sebe nemohli trefit, jak to bylo hodně dobře. Další brambora, to už je dneska druhá. Píč. Už mám se stavit to ruce. Pojď sem. Měl jsem z lesa, jo? Máme se, kdo pak tady je. Další torče. Jak se svítím za kamerou a to už bůhra na písmu, to, na tohle to nemám náladu, na tyhle ty souboje věční. Teď mě nezabijou, tak... A jim proč se o to vůbec snaží. Tak, osvítím ještě něco zasa teda. Tak se nejde pocit, že jsem dělal creeper, ale jsem to zdálo, jsem se zdálo. Takový děr tady je. Tady to všechno budu muset zahrát, protože děti, to tady nemůže být.
saveu ve 150. díle tady budu točit, ve čtvrtek to už mít nebudete. Ale co si budeme chtít zabít tohle pavouka, vy ten je. Je zajímavé, že se spavnou. To je všeho světlo. Nebo si tam přilaz? A co stalo, jak se, ať se jsem zůstal jakkoliv, už je to jedno, už se, už si umřel. Tady hodíme točku, ne dvě, stačí jedna. Už to hází furt dvě. Je již cvaklo jedno. Tady to budu chtít dosvítit, říkám pod tu řeku. Tady tu stranu, tady ta strana bude až pod tu řeku svítit. A jo, vodě to je jedno, tady to stejně nemůžu spavnout, teďka chce ještě svítit tady pod cestu, tady tu část. Tady to takhle naznačím jiný torček. Tak a tady tu tmavou plochu, jak jsou tady ještě tyhle ty potvory, jak chci osvítit. Čili to musíme vyčistit pořádně. Já to posvítím a pak to vyčistím. Aha, tak mě došli to třeba, že jdeme čistit. Doufám, že jsem zase přijel nějaký creeper, ty krásu. Tady si, tady to ještě takový pěkně rovný. Kdy už. Hrozný, kolik toho vydrží. Ale, škoda to na 300%. Další luk, kolik to už dneska je. Víš, tak to je jedno, pojď, osvítit, osvítit, tady to ještě chci a už to ukončím tenhle ten díl. Už to je zase asi dlouhý, co? Kolik mám 40 minut, no. Tady každý bude nějak kolem 40 minut tam jít. Vy tak si už osvítit za kameru, já. Je příjemně zase zbytečný se tomu věnovat zase dva díly už. Jeden po mně bohatě stačí. Chtěl jsem, abyste takhle viděli prostě, jak se to, jak to prostě vypadá, jak je to zdlouhavý. A. Abyste taky viděli, že jsem si ty toče nějak nenačítoval, že tady vážně jsem si sem poctivě pokládal. Torčku po torčce. No taky jsem nedal kvíli palové, který mě nejenom osvědčují, z toho jsem se tady to všechno okopíroval od Pedra, že není nic moje, což je ta blbost, když Pedro má úplně jiný styl. Tak už tam takový pár komentářů našlo. Jeden byl teďka docela nedávno, takže... A čeky se měl štětí a stalo, že mu ještě jednou tímto děkuji a... Uch, ještě jsem hodíme takhle torčivý, tady vidím, že je tma. No. Ukáž, jak to vypadá. To bylo asi dobrý, ne? Už takhle. Osvícený ještě jsem takhle. Je to třeba asi taková divně tmavá, mi přijde. Káš, pojďme se na to z toho kopce. A? No, ale jak je hezka vidět, tam je ještě nějaký zombík na hraně přesně. A já si myslím, že to je takhle celkem pěkný, jak to svítí, ne? Že já to asi jdu ukončit. Ne, ještě zahodím tyhle ty věci, a že ještě hlínu tu si jednu nechám a někam ji položím, tak. Jinak by tak zahodím, tak. Vlastně nechám na torče další na dodělání, že mě z toho moc nebude, ale i tak se to bude hodit. Každá torčka dobru. A to jdu teďka v rychlosti ukončit. A je to byl takový old school díl, prostě bez střihu. Píču, tady je vedro, dneska, cíle, dneska mám jiný teplý, znamená to vidět. Kolik tady mám? Ale venku je 33,5, a tady mám doma 29,4, no to je pěkný. Je to 29, ne? Není to 20. Jo, 29,4. A ukazuje mi šípka, že to je nahoru, no tyhle, tady je vedro. Uf, tam spocený jak myš jsem. Že jsem si pojel tamhle. Bylo tam 45, tak jsem zvědavý, kolik jich tady bude teďka. Kaš? Tak buď to ty čanky byly nenačtený. Nebo se s tím něco stalo, že to od 1 na 10 nefunguje, což by mě je bož, by to od 1 na 10 nefungovalo, ta farma. To by mě hodně jebo, jako.
No, stačí ještě muset vymyslet, jak opravit Gold Farmu, aby fungoval, když už taky nefunguje od 1 desítky, no tak ještě musím zjistit. Hej, fakt mě říkajte, že to od 1 desítky nefunguje. To se tady, když tak potom chvilku stoupnu AFK a budu to čekat, jestli se něco spawnuje, nějaký golem. To schválně potom otestuju. Takže představit, že chtěl ještě... Mě odešla chestplate. Mě normálně odešla chestplate. Ty vole. No nic, jak já to teda plně však ukončím, děkuji vám za schýmití, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zaplňte a ohodnotí, rád si vaše rolnu svým přečtu, odešla mě chestplate, čili si budu muset dělat novou, nebo si vezmu tam to, co mám dole v truhle a bodky skoro pryč. No, kalhoty a helma, no tak, no. A já vám teda ještě jednou děkuji za schýmití, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud vám zaplňte, teda prosím vás ohodnotit a zase někdy. Ahoj.